Také se vám nelíbí slovo manipulace? Poznáte, když s vámi někdo manipuluje? Nečtěte teď to, co se objeví dole. Přesto jste si to přečetli, že? Kdyby se u nás pořádala soutěž o nejméně oblíbené slovo, velmi vysoko by bylo slovo manipulace. Každý rok se ale u nás pořádá jiná soutěž. Nazvěme ji třeba obchodník roku. Spravidelně to vyhrává jedna firma. A měsíc před uzavírkou pošlou svým zaměstnancům 400 korun na vyplatu s tím, že mají SMS poslat hlas. Když se těch lidí zeptáte, jestli mají radě slovo manipulace, řeknou, že ne. A přesto se za 400 korun nechají skorumpovat neboli zmanipulovat. Vy pak půjdete do toho samého obchodu si koupit pomeranče. Podle čeho si vybíráte pomeranče? Podle chuti? Ne. Podle barvy? Vybíráme si ty nejvíce oranžové. Jenže ta oranžová barva, to je trik. Ještě zelené pomeranče se utrhnou ze stromu a pak se zaplynují etylenovou směsi, která rozkládá chlorofil, to zelené barvivo. V některých zemích je dokonce legální ty pomeranče barvit na červeno. Už jste někdy měli červený pomeranč? Přestože já to vím, i tak se často nechám nachytat a sám Kupuju podle toho, jak je pomeranč oranžový. My všichni žijeme ve světě manipulace a ve světě milionů, které můžeme vydělat i ztratit právě díky manipulaci. Věříme, že se logicky rozhodujeme, jenže je to jinak. I jinak chytří lidé se často nechají hloupě nachytat a je to předvídatelné. V naší společnosti Taxus International. Fungujeme jako marketingová laboratoř. Sbíráme materiály a spoustu věcí právě o manipulaci vám prozradím na mém novém školení prodejní manipulace. Toto školení jsem připravoval asi jeden rok. Jeho cena je 9990 korun a nebo 399 euro. Ceny jsou včetně DPH. V únoru 2013 jsme s manželkou několik dní natačeli v Bratislavě. Moje paní napsala knihu Hubnutí bez diet a cvičení. Proto ji koupili zdravé velnesky. Zde jsou. Podívejme se na obal. Pohankové velnesky s fruktozou, je tam vláknina, borůvky a kyselina listová, což je jeden z vitaminu B. Podívejme se ale blíže na složení. Kalorická hodnota ve 100 gramech je 424 kilokalorie. Jenže toto balení má 200 gramů, to znamená 848 kilokalorií. Víte, když potřebujete spalit 100 kcal, musíte uběhnout rychlostí 8 km v hodině asi takových 1,5 km. Když teda sníte tohle balení, musíte uběhnout skoro 13 km. Už vím, proč se to jmenuje wellnessky. Protože jakmile to sním, zbytek dne musím být ve wellness. To není ale vše. Podívejme se na složení. Je tam mnoho velmi zajímavých věcí. Například emulgátor stabilizátor polyglyceryl polyricinoleát. Pak jsou tam aromata, kypřidla, hydrogen uhličitan sodny, hydrogen uhličitan amony, zahušťovadlo, barvivo, sušené borůvky tam jsou 0,2%. A čerstvá vejce, to je zajímavé, jsou tam čerstvá vejce, přitom trvanlivost je ještě 8 měsíců. To je manipulace. A pro srovnání, Vepřový řízek nebo vepřová krkovička má asi 350 kalorií. To je o pětinu méně, neboli o 20% méně. A tím jsme se dostali ke statistice. Statistiku nemusíte falšovat, stačí ji jinak podat. Představte si, že jste místní politik a někde ve vašem okolí mají postavit ústav pro choromyslné, lidově řečeno blázinec. Jak zmanipulujete místní lidi? No podle toho, co chcete. Podle toho, jak je chcete děsit. Ukážu vám čtyři možnosti. Za prvé je pravděpodobnost, že člověk bude zabitý duševně nemocným jedincem, je asi 0,00036%. Pak je druhá možnost. Takto zemře méně než jedna třicetina počtu osob, které spachají sebevraždu. Třetí možnost. Tímto způsobem zemře každý rok 36 z 10 milionů občanů. A za čtvrté, duševně nemocní lidé zabíjí každý rok 36 občanů, často nevinné dětí. Pokud chcete mít ten blazinec okolí, pak zvolíte první možnost. Pokud nechcete mít ten blazinec okolí, pak poslední. Proč? To se dozvíte na mém školení prodejní manipulace. A pojďme na další příklad. Většina lidí dává přednost novému produktu před starým. To zní normálně. Také můžeme říct, pět lidí ze šesti dává přednost. To už zní mnohem lépe. A nebo můžeme říct, 83,3 a to působí vědecky. Přitom ty poslední dva údaje jsou totež. Tato v úvozovkách vědeckost umí ohromně manipulovat lidmi, zejména těmi, kteří jsou v problémech. To znamená nemocní, mají sniženou sebedůvěru, často deprese, můžou být na něčem závislí, můžou být v dluzích, mají strach ze staří a tak dále. Zejména pokud věří v neznámé síly a mají strach z neznáma, pak se ezotericky líbivé řeči vědecky zabalí. Stačí říct, že vědci dokázali, že... A teď si dostatě, co chcete. A lidé tomu věří. Zde je spousta nenápadných podvodů. Proč lidé vůbec manipulují? Ze dvou důvodů. Za prvé, proto, aby se sami cítili lépe, a nebo za druhé, proto, aby vydělali. A o tom budu mluvit na svém novém školení Prodejní manipulace. Budu mluvit zejména o třech oblastech. Za prvé, o tom, že se dá zmanipulovat kontext. Za druhé, můžeme zmanipulovat pocity. A za třetí, bohužel je to tady, jsou i podvody na lidi v problémech, o kterých jsem mluvil už před chvíli. Pojďme se jen tak trošku podívat na to zmanipulování kontextu. To může být několik oblastí, například architektura výběru, takzvaný priming, smyslové iluze. Statistiku můžete jinak podat, jak jsem vám při chvíličku ukázal. Může to být framing nebo takzvaná fixace. U architektury výběru vám ukážu jeden příklad. Máte čtyři láhve sektu. Podobná velikost, podobná varva, podobné procento alkoholu a jsou vlastně i chemicky velmi podobné. A přitom je tu naprosto jiná cena. V čem je rozdíl? V manipulaci. Vy už ani nesmíte říci, že jde o šampaňské. U těch prvních dvou. I to je manipulace. A jak vás mám přesvědčit, že si máte koupit to dražší? Jednoduše. Trochu vám to zkomplikují. Pozor, manipulace může být špatná i dobrá. Ukážu vám spoustu příkladů i té dobré manipulace. Plus taky vám ukážu, na co si máte dát pozor a jak se manipulaci bránit. Více informací najdete na www.ivotoman.cz a www.ivotoman.sk. Proč je tady velké I a velké T? I to je manipulace. Mám pro vás záruku vracení peněz. Pokud nevyděláte více peněz, než kolik stojí toto školení během jednoho roku, pak vám peníze, které jste zaplatili za to školení, vrátím. U mě nemáte žádné riziko, můžete pouze získat. Já jsem za své školení ještě nikdy nemusel peníze vrátit. Toto školení je tak výjimečné, že na něj neplatí akce 1 plus 1. Přihlaste se co nejdříve, protože počet míst je omezený a navíc v posledních dvou letech se mi stalo, že vždy, když jsem přišel s novým školením, bylo velmi rychle vyprodáno.